Týnuš, my se dneska společně setkáváme na představení nové kampaně Žilet Venus a vy jste součástí, představila byste nám ji? Ano, nacházíme se tady v Petřínských sadech před restaurací Nebo Zízek, kde je vlastně výstava těch fotek. Vy sama máte za sebou těžký příběh a o tom právě tato kampaň dost pojednává. Co vám pomohlo vlastně se s tím srovnat? Tak byla to dlouhá cesta samozřejmě, nebylo to tak, že jako lusknutím prstu, že bych s tím byla hned srovnaná, takže samozřejmě nějaká jako práce sama se sebou, se svojí psychikou a nějaké jako vyrovnání vlastně sama se sebou a s jizvama, takže jako chtělo to nějaký čas a samozřejmě i moji blízký byla obrovská podpora, samozřejmě i moji sledující, kdy jsem vlastně sdílela můj příběh, to, jak vypadají moje jizvy a dostávala jsem strašně krásný ohlasy. Dneska se tady mluvilo dost o předsudcích a celkově třeba právě těch sociálních sítí, kde ty lidi umějí být často za tou klidně anonymitou dosti zlí. Setkala jste se i s tím? Jo, tak samozřejmě, už jsem na to zvykla. Samozřejmě, pokud je nějaká věc, do které si můžou tak nějak jako píchnout, tak samozřejmě mívám tam nějaký hejty jako vždycky, no. I tady s tím jste se jako někdy bojovala, přece jenom vy na sociálních sítích vystupujete dost dlouho, tak jak jste se dokázala třeba smířit s hejty? Možná právě díky tomu, že fakt už jsem na sociálních sítích přes 10 let, takže postupně tak nějak vlastně se to nabalovalo, čím víc jsem byla vidět, tím víc těch hejtů mi přibývalo, ale prostě jsem se s tím nějak jako vyrovnávala, vím, že to k tomu patří a přeci jenom snažím se víc zaměřovat na ty pozitivní zprávy, kterých je nespočet, než když přijde jeden, dva nějaký hejty, no. Dneska vás tady doprovází přítel a vy už jste spolu nějakou dobu, teďka jste se nedávno pochlubila na sociálních sítích právě tím, že jste dokončila nový byt, tak jaké máte plány do budoucna? Tak plány zatím úplně jako nic neplánujeme měnit, prostě bydlíme tak nějak přechodně tady v Praze a potom vlastně Verona a ještě Miláno, takže tak nějak jako cestujeme mezi těma dlouhýma městama, no. Myslíte do budoucna, že se přesunete právě do Verony spíš, nebo zůstanete v Česku ještě stále budete pendlovat? Přítel má radši Prahu, takže nechce se přesouvat na stálo do Itálie, já mám zase radši Itálii, takže vypadá to, že se úplně nedohodnem. Došla už řeč i třeba na miminko nebo na svatbu? Došla a oba jsme se shodli, že tohle to neplánujeme.